probuzení je vždycky hrozné. Minulou noc mu někdo šlápl na prsty a tuto noc se mu zdá něco strašlivého. Sedí, kde si ve vlhké, velice chladné rovině a nemá už nohy. Vůbec žádné nohy. Sedí na pahýlech svých stehen a obloha nad touto zemí je černá a těžká a pomalu klesá na rovinu. Stále blíž Stále víc docela pomalu klesá ta obloha a on nemůže utéct. A on nemůže křičet, protože ví, že křik je zbytečný. Ta zbytečnost ho ochromuje. Kde by taky měl být nějaký člověk, který by slyšel jeho křik? A přece se nemůže dát rozdrtit tím klesajícím nebem. Andreas ani neví, jestli ta rovina je tráva, vlhká tráva nebo holá zem nebo jenom bláto, nemůže se hýbat. Nepomýšlí na to, pohybovat se skákavě pomocí rukou jako chromý pták. A kam taky? Obzor je nekonečný, ve všech směrech nekonečný a obloha klesá. A pak mu spadne náhle na hlavu, co si velice chladného a vlhkého. A on si na miliontinu vteřiny pomyslí na to, že tato černá obloha je jenom déšť. A že se teď rozevře, to si pomyslí v té miliontině vteřiny a chce se rozkřičet. Ale probudí se a okamžitě vidí, že neholenec stojí nad ním s lahví v ruce a teď ví, že kapka z láhve mu dopadla na čelo. Všechno je tu najednou zase u něho. Neděle ráno. Teď je pátek, ještě dva dny. Všechno je tu. Blondák spí, neholenec pije divokými doušky a ve vagóně je zima, spod dveří táhne a modlitby pohasly jen smutek, a opuštěnost. A myšlenka na ty oči už neprobouzí to bolestné štěstí. Všechno je zase tu a všechno má z rána jinou tvář. Všechno postrádá mnohem více lesku, všechno je zbytečné a bylo by krásné, nekonečně krásné, kdyby z rána bylo vyhaslo i ono brzy. To velice jisté brzy. Ale toto brzy je tu. Je tu stále stejně, jako by bylo čekalo, připraveno ke skoku. Toto brzy je z rána silné a jisté. V neděli ráno. Neholenec si všiml, že se Andreas probudil ještě pořád nad ním stojí a pije z láhve. V bledém svítání to vypadá strašně, ta silná postava na skloněná jako ke skoku, láhev u úst a blízkavé oči a zvláštní nebezpečné klokotání z láhve. Kde jsme? Zeptá se tiše a chraptivě Andreas. Má strach. Je zima a skoro ještě úplná tma. Už ne je moc daleko od přemýšle, řekne neholenec. Chceš se napít? Ano. Kořalka je dobrá. Stéká mu jako oheň útrobami a rozprouduje krev. Jako oheň pod kotlem přivádí vodu do varu. Kořalka je dobrá. Zahřívá ho. Vrací neholenci láhev. Jen pij, řekne neholenec drsně. Opatřil jsem v Krakově další. Ne. Neholenec se posadí vedle něho, a člověku dělá dobře cítit vedle sebe někoho, kdo nespí, když tě naplňuje bezútěšnost, asi vzhůru. Všichni spí. Blondák zase tiše a hvízdavě chrápe v koutě a ostatní i ti strašlivě mlčenliví žvanilové všichni spí. V chodbice je hrozný vzduch. Kyselý a plný špíny, potu a výparů. Náhle ho napadne, že už jsou v Polsku. Srdce se mu na okamžik zastaví Zase vázne, jako by se zauzlila žíla a nepropouštila už krev. Nikdy už nespatřím Německo. Německo je za mnou. Vlak opustil Německo, zatím, co jsem spal. Kde si byla čára, neviditelná čára, která vedla nějakým polem nebo napříč vsi, a tam byla hranice. A vlak přes ní hladnokrevně přejel. A já už jsem nebyl v Německu. Už nikdy nespatřím rým. Tenhle vlak mě prostě odváží a vleče mě do přemýšle. Nikdy už nespatřím ale je urína, zahrady za vilami a lodě, které jsou pestré a čisté a veselé a mosty, ty nádherné mosty, které přísně a elegantně skáčou přes vodu jako velká štíhlá zvířata. Dej mi ještě tu láhev, řekne drsně. Neholenec můj podá a András se z zhluboka a dlouze napije. Napije se toho ohně, toho tekutého ohně, který vypaluje bezútěšnost srdce. Potom kouří a přeje si, aby se neholenec rozhovořil. Ale napřed by se přece jen rád pomodlil. Právě protože je to tak bezútěšné, proto se chce pomodlit. Odříkává stejné modlitby jako večer, ale teď se modlí napřed za ty oči, aby na ně nikdy nezapomněl. Ty oči jsou stále u něho, ale ne stále stejně jasné. Někdy se na celé měsíce téměř ztrácejí a jsou jen tu, tak jako jsou tu jeho rty a jeho nohy, které má stále u sebe a které si přece jen zřídka uvědomuje, jen když ho bolí. A občas v nepravidelných odstupech, často po měsících, se oči vynoří, jako tomu bylo včera. Vynoří se jako nová palčivá bolest a v tyto dny se večer za ty oči modlí. Dnes se musel ráno za ty oči pomodlit. Modlí se taky za židy z Černovic a za židy ze Stanislavy a Kolomie. Tady v Haliči jsou všude židé. V Haliči. To slovo je jako had, který má malinké nohy a podobu nože. A s blízkavýma očima, který se tiše plazí po zemi, a řeže, který rozřezává svět. Halič. To je temné, krásné a velice bolestné slovo. V tomto kraji zemřu. Kolomia, Zeptal se Neholence, je to ještě v Haliči? Nevím, myslím, že v Polsku. Každé hranice v sobě mají strašlivou definitivnost. Tady je čára a konec a vlak přes ní přejíždí stejně, jako by přejel přes mrtvolu nebo přes živého člověka. A naděje je mrtvá. Naděje, že ještě jednou přijde do Francie a najde ty oči. A rty, které patří k očím a srdce a ňadra, ženská ňadra, která musí patřit k těm očím. Tato naděje je úplně mrtvá. Naprosto odříznutá. Ty oči budou navěky už jenom očima. Nesemknou se už s tělem a s šaty a s vlasy a žádné ruce, žádné lidské ruce, žádné ženské ruce, které by tě snad někdy mohly polaskat. Tato naděje pořád ještě byla? Neboť to přece byl člověk, živý člověk, kterému ty oči patřily. Děvče nebo žena, teď už nic. Už jenom oči. Nikdy už rty, nikdy už ústa. Nikdy už srdce, nikdy už neuslyším tepat živoucí srdce pod jemnou pletí na své ruce. Nikdy, nikdy. Když se tenkrát vybelhal z Lazaretu v Amiánu na kopec, bylo všechno jinak. Silnice nevybíhala šedivě do kopce, ale kopec nesl na svém hřbetě silnici a zeď nepomýšlela na to, aby se kymácela a ubíhala. A tady byl i dům, který nepoznávali, jenom plot poznal, plot z cihel s dírkami, které vytvářely jakýsi vzorek. Stál tam nějaký francouzský maloměšťák s dýmkou v ústech a v jeho očích ležel veškerý ten olověný francouzský měšťácký výsměch a ten muž nevěděl nic. Věděl jen, že jsou všichni pryč, uprchli a že Němci všechno vyplenili, ačkoliv přes ulici byl natažen transparent. Drancování se trestá smrtí. Ne, žádné oči. Neví o ničem. Je tady jen jeho žena, taková tupá matrona, která si drží ruku na výstřihu, obličej skoro jako králík. Žádné dítě, žádná dcera, žádná sestra, žádná švagrová, nic. Jen malé pokojíky plné kýče a dusného vzduchu a ty výsměšné pohledy manželů, kteří přihlížejí jeho bezmocnému a bolestnému hledání. Tady ta vitrína. To rozstřískali Němci. A koberec propálili nedopalky cigaret. A na gauči se váleli s kurvami a všechno zasvinili. Pohrdavě si odplivne. Ale to všechno se odehrálo později. Nikoli během boje, zatímco se s Amiánu kouřilo, mnohem později, až když se naproti na obilné pole zřítil letec. Je ještě vidět, jak v zemi trčí trup jeho stroje. Dýmka ukáže směrem z okna. Ano, tam trčí v zemi trup s kokardou a na francouzské přílbě hned vedle hrobu se třpití slunce. Všechno je to skutečné. I pach pečeného masa z kuchyně, i roztřískaná vitrína a dole v údolí katedrála Amiánu, dílo francouzské gotiky. Ale žádné oči nic neviděli. Vůbec nic. Možná, řekne muž, možná to byla nějaká kurva. Ale má soucit. Je to úžasné, že ten měšťák může mít soucit. Soucit s německým vojákem který patří ke stejné armádě jako ta, která mu ukradla příbory a hodinky a rozvalovala se s kurvami na jeho gauči a zasvinila ho totálně a totálně ho zasvinačila. Bolest. Je tak mocná, že stojí na prahu domu a dívá se k místu na silnici, kde omdlel. Bolest je tak velká, že ji necítí. Muž vrtí hlavou, třeba ještě nikdy neviděl tak nešťastné oči jako oči tohoto vojáka, který se stěžka opírá o hůl. Děkuju, děkuju. Jde dále do kopce směrem k ústavu. Dlouho. Dlouho jde vzhůru do žhnoucího kopce, než se dostane k bráně, ale už tam nikdo není. Stojí tam stráž s přilbou a žádní blázni tady nejsou, jen ranění a nemocní a záchytná stanice pro kavku. Taky jsi s tou hnál? zeptá se strážný. Andras se dívá na rozlehlé pole. V němž vězí trupletadla s kokardou a kde se leskne na slunci přílba. Vždyť je tady tak lacino, řekne strážný, který se nudí. Vždyť už jí můžeš mít za padesát feniků, směje se. Stanice pro pohlavní choroby padesát feniků. Ano, řekne Andreas, 40 milionů obyvatel má Francie, to je moc. Musím čekat. Musím se podívat do každého páru očí, který půjde proti mně. Nemá už chutít ještě tři minuty dál a prohlédnout si pole, na němž byl zraněn. Proč by si měl prohlížet to pole? A znovu s nenávistí a bolestí vzpomínat na vlastenecký epos, který tady proti vlastní vůli předváděl. Proč by ještě více trýznil unavené nohy? Teď Řekne Neholenec. Teď už jsme blízko, přemýšle. Dej mi tu láhev, řekne Andreas. Pije. Je pořád ještě chladno, ale začíná ponenáhlu svítat. A brzy už bude vidět obzor, ten polský obzor. Temné domky a rovina plná stínů. Nad ní stále hrozí nebe, že se zbortí, protože se nemá oč opřít. Možná, že už je to halič. Možná, že ta rovina, která tu vystupuje za úsvitu, ubohá a šedá, plná smutku a krve, třeba je to už halič. Východní halič. Spal si dlouho, řekne neholenec. Od sedmi do pěti. Teď už je pět. Krakov, Tarnov. Všechno už je za námi, nezamouřil jsem oči. Tak dlouho už jsme v Polsku. Krakov, tarnov, a teď přemýšl. Jaký šílený rozdíl mezi přemýšlí a rýnem. Deset hodin jsem spal, a teď mám zase hlad, a už jenom 8 48 hodin života. 48 hodin uplynulo. čtyřicet hodin se už ve tmě vznáší ono brzy. Brzy zemřu. Napřed to bylo jisté, ale vzdálené, jisté, ale nejasné. A stále více se to zužovalo. Už je to zúženo na několik kilometrů silnice a přiblížilo se to už na dva dny. A každá otočka kol vlaku mě přináší tam blíž. Každá otočka kol urveku kus mého života. Kola drásají můj život, rozpitvávají můj život svým nesmyslným taktem. Jedou přes polskou zem stejně tupě, jako jela podle Rýna. A jsou to tatáž kola. Začne z nenadání hrozně rychle mluvit. Rozednilo se a první spáči se začínají probouzet. Vrtí se ve spánku a zdá se, jako by musel promluvit, než se všichni úplně probudí. Chtěl by mluvit do noci do nějakého ucha, které by mu naslouchalo. A nejhorší je, že už ji nikdy neuvidím. Já to vím, řekne tišené holenec. A nevím, co se s ní teď stane. Jsme teď už tři dny na cestě, tři dny. Co dělala ty tři dny? Nemyslím si, že ten Rus je ještě u ní. Ne, přece řvala jak zvíře. Jako zvíře, které stojí před hlavní střelcovi pušky. Nikdo u ní není. Ona čeká. A ah, nechtěl bych být ženou pořád čekat, čekat, čekat. Neholenec tiše křičí, ale je to strašně tichý křik. Čeká. Nemůže bez mě žít, nikdo u ní není a nikdo k ní nikdy nepřijde. Čeká jenom na mě a já ji miluju. <laughs> je teď tak nevinná jako mladé děvče, které nikdy nepomyslilo na líbání. A tahle nevinnost je jenom pro mě, já vím, že ten krutý, strašlivý děs ji úplně očistil. A žádný člověk, žádný člověk na světě ji nemůže pomoct, jenom já. Žádný člověk, jenom já. A já sedím ve vlaku do přemýšle. Pojedu do Lvova, do Kolomie a nikdy už nepřejedu přes německé hranice. Žádný člověk to nepochopí. Proč? Proč se nevrátím nejbližším vlakem a nejdu k ní? Žádný člověk to nepochopí. Ale já mám strach z té nevinnosti. Já ji mám strašně rád. Já zemřu, a nedostane ode mě už nic než úřední dopis a v něm bude stát padl za velko německou říši. Znovu si pořádně lokne. Vlak jede tak pomalu, kamaráde. Nemyslíš? Chtěl bych pryč. Daleko pryč. Onem pryč. A nevím, proč nepřestoupím a nejedu zpátky. Když přece mám ještě čas. Probohaj ten vlak jede rychlejc. Mnohem rychlejc. Několik vojáků se probudilo a nevrlem žourají do bledého světla, které vychází z roviny. Mám strach, mumlá Neholenec do Andreasova ucha. Strach mám. Strach ze smrti, ale ještě víc mám strach z toho, že bych měl jít zpátky a jít k ní. Proto chci radši zemřít. Možná ji napíšu. Neholenec zmlkl. Je jako by bez života. Nemohl celou noc spát, je vyhaslý a oči má jako slepá zrcadla, tváře žluté a propadlé, a na jeho dříve neoholené tváři je teď už černorudý vous pod hustými vlasy nad čelem. To jsou právě výhody protitankové tankové sedma třicítky, říká jakýsi velice korektní hlas. To jsou právě ty výhody. Je to kanon pohyblivý, pohyblivý to je. Chce to jen tak trochu přiklepnout, zasměje se stejně korektní hlas. Ale ne, ale jo, dostal za to rytířský řád a my, my jsme měli jen naděláno v kalhotech. Měli byste poslouchat vůdce. Jaké štěstí pro neholence, že teď spí, když začíná to žvanění a bdí, když je všechno sticha. Musím se utěšit, mám ještě dvě noci, myslí si Andreas, dvě dlouhé noci, dlouhé noci. Chtěl bych být sám, Blonďák si velice dlouho protírá úzké, strašně zamračené oči. V koucích má ospalky, je to hnusné. A přece nabízí Andreasovi chleba, bílý chleba s marmeládou. A pořád má ještě v láhvi kávu. Je dobré něco pojíst. Andreas cítí, že má zase veliký hlad. Je to skoro žádostivost a nedokáže už skrotit oči, které hltají veliký bochník chleba. Ten bílý chleba je nádherný. Ano, povzdechne si blondák. Ten ještě pekla maminka. Potom sedí Andreas dlouho na záchodě a kouří. Záchod je jediné místo, kde je člověk opravdu sám. Jediné místo na celém světě, v celé té slavné Hitlerově armádě. Je to krásné tam sedět a kouřit a cítí, že už zase bezútěšnost mizí. Bezútěšnost je jenom přelud krátce po probuzení. Tady je sám a všechno je u něho. Když není sám, není u něho už nic. Tady je všechno. Blondiák a neholenec i ten, který říká fakticky, fakticky už jsme válku vyhráli a ten, který právě říká, to jsou vynikající přednosti proti tankové sedma třicítky. Všichni jsou u něho a také modlitby ožívají, jsou velice blízké a vroucí. Je to krásné být sám když je člověk sám, není už osamělý. Dnes večer, říká si, se budu zase dlouho modlit. Dnes večer ve Lvově. Lvov je odraziště. Mezi Lvovem a Kolomíjí stále více se vlak blíží k cíli a kola, která projela Paříží, tato kola teď pojedou až do Přemyšle. Až úplně blízko k odrazišti. Venku je úplně světlo ale ten den jako by se nedařilo slunci prohlídnout, kde si v hustých šedých mracích se vznáší světlá skvrna, která rozlévá něžně šedivé světlo a ozařuje lesy, vzdálené pahorky, vesnice a tmavě oblečené postavy, které si zastínují oči, aby se podívali za vlakem. Halič, halič. Zůstane tak dlouho na záchodě, dokud je jej nevyžené mocné bušení na dveře a pusté nadávání. Vlak Dojel do přemýšle přesně. Tam to bylo skoro krásné. Čekají, než všichni vystoupí z vlaku a potom zbudí vousáče. Nástupiště se už úplně vyprázdnilo. Slunce se prodralo a pere do zaprášených hromad kamení a písku. Vousáč okamžitě ví, co dělat. Jo, řekne jenom. Potom vstane a přeštípne kleštěmi drát, takže mohou rovnou vystupovat. Andreas má nejméně zavazadel, jenom tornu, která je teď velice lehká, když snědl těžký proviant. Je tam jen košile a nějaké ponožky, složka s dopisním papírem a polní láhev, která je pořád prázdná, a přílba. Pušku přece zapomněl. Blondiák má letecký tlumok a kufr a vousáč má dvě krabice a tornu. Oba mají pistole. Teprve teď, když vystoupí do slunečního světla, vidí, že vousáč je pod důstojníkem. Matné prýmky se mu teď lesknou na šedivé mlínci. Nástupiště je prázdné a smutné a vypadá to, že jsou na nákladovém nádraží. Napravo stojí jakési baráky, spousta baráků. Odšivovací barák, kuchyňský barák, ubytovací barák, odpočínkový barák a určitě také barák s bordelem, kde je všechno zaručeně hygienické. Nic než baráky. Ale oni jdou doleva. Jdou daleko doleva, kde je mrtvá, trávou zarostlá kolej a před smrčkem je trávou zarostlá rampa. Tam zalehnou a ve svitu slunce za barákem vidí na staré věže přemýšle na sanu. Vousáč si nesedá, odloží jenom bagáž a řekne zajdu pro proviant a zjistím, kdy odjíždí vlak do Lvova, jo? Trochu se prospěte. Vezme si jejich dovolenky a odchází docela pomalu po nástupišti. Dešíleně šíleně pomalu. Loudavě pomalu a oni teď vidí, že jeho modré montérky jsou špinavé. Samá skvrna, samá trhlina, jak od ostnatého drátu, jde nesmírně pomalu, skoro v rávoravě a z dálky by si člověk myslel, že je od námořnictva. Je poledne, je velice horko a stín smrku je už prosáklý vedrem, suchý stín bez chládku. Blondák si prostřel přikrývku a oba teď leží, mají pod hlavami svá zavazadla a dívají se přes horké, pařící se střechy četných baráků na město kde si mezi dvěma baráky vousáč mizí. Má tak lhostejnou chůzi. Na jiném nástupišti stojí vlak, který jede do Německa. Lokomotiva už dýmá a vojáci se dívají s nepokrytými hlavami z oken. Proč tam nenastoupím, myslí si Andreas. To je přece zvláštní. Proč se neposadím do toho vlaku a nevrátím se k Rínu? Proč si nekoupím dovolenku v téhle zemi, kde se dá všechno koupit? A proč neodjedu do Paříže? na nádraží Montparnasse a neprochodím ulice jednu po druhé a nepídím se po tom jediném něžném pohlazení, jež musí patřit k těm očím. Pět milionů té osmina. Proč by mezi nimi nemohla být? Proč nejedu do Amiánu, k tomu domu, kde je ta cihlová zeď? A proč si neproženu hlavu kulí na tom místě, kde její pohled spočinul na zlomek vteřiny docela zblízka něžně a opravdově v mé duši? Ale tyto myšlenky jsou stejně chromé jako nohy. Je to nádherné natahovat nohy. Nohy se stále prodlužují a on se domnívá, že by je přece mohl natáhnout až do přemyšle. Leží tam a pokuřují, jsou líní a unavení, jen člověk může být líný a unavený od spaní a posedávání ve vagónu. Slunce urazilo velký oblouk, když se Andreas probudí. Vousáč se pořád ještě nevrátil, blondák je vzhůru a kouří. Vlak do Německa už odjel, ale na nástupišti stojí nový vlak do Německa a dole z velkého odvšivovacího baráku vycházejí šedivé postavy s balíky, tornami, puškami zavěšenými na krku, aby odjeli do Německa. Jeden se rozběhne, potom běží tři, pak jich běží deset, potom běží všichni, porážejí se, vyrážejí si balíky z ruky a celý ten šedivý, bezútěšný a unavený hád pádí, protože začal mít strach. Kde máš mapu? Zeptá se blondiák. Je to první slovo, které po dlouhé době spolu promluví. Andreas vytáhne mapu z kapsy blůzy, rozprostřeji a napřímí se. Položí si ji na kolena. Oči se dívají tam, kde je napsáno Halič. Ale blondiákův prst leží mnohem více na jeho východ. Je to dlouhý, štíhlý, jemně ochlupený prst, kterému ani špína neodněla nic z jeho noblesnosti. Tady, řekne blondiák sem musím. Pojedu ještě deset dní, když všechno půjde dobře. Jeho prst s plochým a pořád ještě lesklým namodralým nechtem zaplní celý záliv mezi Oděsou a Krymem. Okraj nechtu leží u Nikolajeva. Nikolajev? zeptá se Andreas. Ne, Blondák sebou škubne a jeho nehet sklouzne níž. A Andras si všimne, že civil na mapu, ale nic neviděl a na nic nemyslel. Ne, řekne Blondák, očakov, jsem u protiletadlového dělostřelectva. Předtím jsme byli v Anapě, na Kubáni, víš, ale odtamtud jsme museli pryč. A teď jsme v Očakově. Náhle na sebe oba pohlédnou. Poprvé za těch 48 hodin, které sedí po spolu, se na sebe podívají. Hráli spolu dlouho karty, popíjeli a jedli a spali opřeni o sebe, ale teprve teď se na sebe podívají.